Tak jo. Dobrý den. Tak jo. Ahoj, dobrý den. Dnes vám ukážu takovou hru, kde budu stavět město a ukážu vám dneska, jak stavím město a ukážu vám, jak se teleportnu k někomu jinému a ukážu vám jejich města. Tak, počkáme, až to naběhne. Tak. Už to za chvíli bude. No. Jo, už. Tak. Počkáme, až to naběhne to zelené. Jo, už jsme tady. A teď vám ukážu, jak se tady to staví. Vidíte? Za 9 minut to bude hotové. Tady je tady tohle a tohle bude za minutu hotové. Jo, vidíte? A tady jsou takové 2 paneláky a tento je hrozně obrovský. Když tady skočíme na to lešení, tak po něm takhle můžeme lézt, vidíte? A tam je Empire State Building, co jsem představil. Víte to? Ten z New Yorku. Jestli jste ho viděli, tak mi napište do komentářů. A doufám, že se vám tohle video bude líbit. Když se vám bude líbit, dejte odběr, like a zvoneček. A já vám pak na to dám srdíčko. Líbí se vám to moje město? To je ono. Tak. Tady je tento panelák. A tady... co se... Ježiši, já jsem z toho spadl! Tak. Ne. No, skoč na to! Tak, dobrý. Vůbec nevím, proč jsem na to neskočil. Tak. Jsem tady. Na té výškové budově. A teď si můžeme koupit nějaký dům, jestli chcete. No, já bych koupil nějaký dům. Co bychom koupili? Třeba tohle. Wow, tak to je fakt dobrý. Ne, počkejte, uděláme to takhle, musím se první otočit. A uděláme tohle třeba. Tak. Jo, to je dobrý nápad. Já už nemám peníze, Ježiši Kriste. Tady je fotbalové hřiště, vidíte? Tak. Koukejte se, to je úplně výškový panelák, vidíte tu budovu? To lešení prostě. Ne, já na to vylezu, já na to rychle vylezu. Tak, běž. Už jsem tady. Tak to bude výšková budova. 5, 4, 3, 2, 1. Bum. Wow, to je hustý, vidíte? To je fakt největší budova. To je super budova. Říkal jsem vám, že vám ukážu, jak se portneme k někomu jinému. Tak já vám to ukážu. Ke komu chcete, abych se portl. Já chci tady k té... Kámo, nastojí hned za mnou. To jsem vůbec nevěděl, že je tam za mnou. To jsem fakt vůbec nevěděl. Tak. Tady ale má fakt málo domečků. Tak vidíte? Má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 domečků. A já jich mám mnohem víc. Už tu radši nebudu a portnu se někam jinam. Co třeba sem? Jo. Tak, taky málo domečku. Tomu dávám asi 1 bod z 10. No, to se mi fakt nelíbí. Podíváme se třeba někam jinam. Třeba sem. No, tady už to je lepší. Tomu dávám tak 5 bodů z 10. Ale furt není ono. Furt to něco chce. Furt to ještě něco chce. No, tak jdeme k sobě. Nám bych dal 10 bodů z 10. Fakt krása. Kamo, já mám 200. Ukážu vám. Postavíme takovou budovu, co jsem vám ukazoval.
tady tuhle, jak vidíte. Tak, kámo, co se právě teď děje? Co se právě teď děje? Vidíte ty hasiče a oni stojí na vodě, vidíte to? To je strašně divné. Jo, tak, už to uhasili. Tak. Ty kráso, Ale já bych chtěl, tohle to bych chtěl. No, tady spadl blesk. Viděli jste to? A tohle bude hotové za 4 minuty, přesně. To mě polekalo, ten můj obraz, kámo. Kámo, to mě hrozně polekalo. Můj obraz. Kámo, to bylo mě hrozně. Tady jsou takové. No, kámo, proč jsem spadl? Ježiši. Tak, skoč! Skoč na to! Tak, dobrý, už jdu na to. Tak, dobrý. Hop. Bum. Ne, tohle nebudeme stavět. My postavíme ten úplně vysoký panelák. Tady tento. A nebo ne, postavíme tento, to vypadá hrozně dobře. Tak. A tady. 14 minut. Tohle už je skoro vyšší. Tak. Pojď. Tak. Skočím sem na tohle. Vidíte? Ty, kámo, co se děje? Vidíte? Mně se to vůbec nelíbí, to moje město. Že jo? Tohle se mi může stát. Třeba tohle. Že mi hoří budovy. Tohle? To mě zajímá. Kámo, tak. Postavíme takhle. Ježiši, já jsem spadl. Do prčic. Co bychom mohli postavit? Co se vám líbí? Ježiši, tady všechno stojí robuxy. Jsem hloupej. Tak jdeme tam dát tohle. Bum. Tohle. Tak. Ještě. Bum. No funguj. Ježiši, to nefunguje snad. Kamo, už se to děje. Už se to staví. Dobrý. Kamo, to je vysoké. To je fakt vysoké. Stalo, kámo. Teď stalo. Tak. Co se děje? Tak, dobrý. Ježiši, už zase. Tak. No, co se ty vole děje? Nejvyšší lešení je přímo tamto. Tak na něj jdeme vylézt. Ne, to nestihnu. To asi nestihnu. Nebo stihnu? Uvidím. Ne. Kamo, ne. Kamo. Yes. Kamo, yes. Kamo, normálně to dám asi. Já to restartuju. Tak. Jo, to jsem se lekl, ty vole. Jsem umřel. Tak funguj. Tak už jsem tady, už jsem se respavl. Už jsem se bál, že se nerespavnu. Tak. Koukejte se na tento apartmán. Vidíte ho?
Oh my god. To už je hotové. To už je hotové. Tak jest. Kam, já jsem řekl tak jest. Kamo, já jsem řekl tak jest. Kamo, já jsem řekl tak jest. Proč jsem to řekl? Ne. Tak. No, tady máme spousta těch apartmánů. Jaký bychom si mohli koupit? Který? Mně se líbí třeba si koupíme tady tento. Počkat, já to nevidím, já vůbec přesto nevidím. No, to si asi nekoupíme. A tak tohle si určitě koupíme. To je ten žlutý krásný panelák. Tak. Počkat, proč ho stavím tam, pro boha? Teď už ten budík nebudu dělat a postavím si místo toho tuhle tu věž. Tady tuhle. Vidíte? Jo, tady. Bum. Tak. Stavíš si to. Ne. Ježiši. Tak. Tak, jdeme. Tak. Wow. No, to vypadá zajímavé. A tady se staví ten další panelák. Ježiši, já už nemám peníze. Ale na to nemám peníze. To jsem si chtěl koupit. Tak. Ježiši, proč je ta pomalá písnička? Tohle nesnáším vůbec. Asi se to někomu líbí, ale mně teda ne. Jsem se lekl, ty vole. Mě to naběhlo. Tak, seskoč. A postavíme tady tohle. To nejde. Tak. Tady, ne. Co si koupím? Nějaký supermarket. Skvělý nápad. Hotel. Hotel? Tento hotel. Tak jo, udělám tu hotely. Tak tento hotel směrem k silnici to takhle udělám. Teď uděláme nějaký super hotel. Třeba tento. Bum. Postavím to třeba tady.
Tohle a benzínku bych někde mohl postavit. Ale kde? Tady máme školu. Jestli to stojí 200 000, tady to... Já se počkám na 100 000. To budu mít hned. Kamo, to budu mít hned. Teď jsem normálně říkal, že to budu mít hned. A mám to. Tady tohle krásné. Tento... Tak, bum. No, tohle bychom mohli koupit. No, tak jo, co bychom mohli koupit? Obchod na boty. Sem takhle. Obchod na boty. Teď bychom tady mohli udělat tady tento obchod. Jak vidíte. Tady je tento obchod na brýle. Ježiš, já jsem chtěl ten hotel. Vadí. Tady koupíme tuhle koblihárnu. Zmrzlinárnu. Tak. Já už na to nemám peníze, Ježiši Kriste. Grocery. To nevím, co znamená vůbec. Jak vidíte, mám tu hrozně málo těch dětských hřišť. Yes, mám na hotely. Tak, tady uděláme hotel. Tak. Tady uděláme vedle toho. Vůbec nevím. Proč s tím můžu pohybovat? Co se teď stalo? Taky nevím. No, tak nic. Tak jo, takže co? Vidíte, kolik mám lidí a kolik mám peněz? No, to mám fakt moc peněz. Co mi to tam naskočilo, Ježiši Kriste? No, která budova? Se mi líbí nejvíc. Tady tato. Je, tak. Tak. Tady mi sluchátka. Tak, dobrý. Funguj. Ne. Ježiš. No. Tak, nevadí. Tak jdeme stavět. No, co bychom mohli postavit? Co třeba tohle? Ježiši. Tak, dobrý.
To by bylo dobře, ale... Jsem tak dobrý, že tomu ani nejsem. Co to je za písničku? Kam jsem spadl? Panelák biliarda. Jediný panelák, co je nad oblaka. Jediný panelák, co je nad oblaky. Tak, postavíme tady tohle. No, tak sem postavíme. Ne, tak. Dobrý, jo, tak. No, už to máme. Čtyřicet vteřin. Ježiši, to bude za dlouho. Tak, vidíte, tam se to odpočítá. Tak, jdeme na to. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bum. Co se to stalo, kámo? No, tak teď postavíme tuhle horu. To je veliká. Kámo, proč jsem šel do té hory? Jsem venku? Kámo? Já chci jít ven! Jak to, že to... Tak já to restartuju zase. Au! Jsem se lekl! Tak, už jsem se respavil.
Tak jo, tady postavíme tu horu, ale vůbec nevím, jak to bude hotové, ale nechám to tak. A teď uděláme tu horu tamhle přímo. Tak, tady. Tak. To vypadá divně, ta hora. Tak. Tak tady uděláme tuhle horu. Jo. A až uděláme tu horu, tak už skončí video. Ježiši. Tak. Tak. Tak jo. Restart sem. Tak. Jestli se vám líbilo toto video, samozřejmě dejte like se zvonečkem a odběr. A já se s váma loučím. Ahoj! Vypni to! Musím to vypínat. Musím na tu aplikaci, víš?